Opět jdeme trošku do těch starších vod, tedy co se týče techniky. Opět japonský vůz Honda Civic VTI. Je to opět vůz, který je velice kvalitní, hlavně opravdu spolehlivý, a v něm kvalitní posádka Viktor Mechl, Stanislav Mechl. A my se těšíme i na tohleto Hondu, protože to je jeden z dalších kultovních vozů českých rally. Honda Civic VTI, právě tedy rodinné dvojice, Viktor Mechl, Stanislav Mechl. Viktor a Stanislav Mechlovi. Rodinná dvojice Mechlových si dojíždí taky pro čtvrtou příčku. No ale teď už pohárky rozdávat budeme. Číslo 71 má posádku.